Jako je řeka zdrojem života pro město, je naše křesťanské dědictví zdrojem života pro duši. Má ale tato živá voda své místo v dnešním moderním světě? Jsme v srdci historické Prahy na Staroměstském náměstí. Kamenný Jan Hus tu z výše pohlíží na generaci svých potomků. Jak žijí, o čem přemýšlí, v co věří, jak nakládají s duchovním odkazem svých předků a co zanechají svým dětem. Počátky křesťanství na území našeho státu jsou velmi staré a jsou s nimi hluboce spjaty i kořeny našeho národa a kultury. Již ve 4. století pronikalo křesťanství přes Balkán a Tyrolsko až za Dunaj. S Konstantinem a Metodiem k nám přišlo nejen zvěstované slovo, ale i překlady Bible v nově vyvinutém slovanském písmu. 14. století přineslo učení Konráda Waldhausera, Matěje z Janova, Milíče z Kroměříže a mistra Jana Husa. Husova smrt na hranici se stala signálem k zápasu o samostatnost a reformaci církve. České země se na několik desetiletí proměnily v bojiště proti žoldnéřům a křížovým výpravám. Násilná protireformace po 30leté válce vyhnala duchovní vůdce ze země a mnozí skončili ve vězeních nebo na popravištích. Od roku 1781 se začíná uplatňovat toleranční patent, díky němuž se opět postupně rozvíjí svobodnější život církve v naší zemi. Normalizační léta 20. století spáchla na duchovním životě národa mnohdy nenapravitelné škody. Ale nově nabitá svoboda přinesla lidem této země i možnost volně vyjádřit svou víru. Předseda Rady církve bratrské v České republice Pavel Černý. Žijeme ve světě, který se velmi rychle mění a vyvíjí. Mění se mnoho věcí kolem nás, mění se dokonce i morální hodnoty lidí. Co nám do těchto otázek může povědět křesťanská víra, která je někdy považována za takovou skamenělinu, něco zkostnatělého z minulosti? Žijeme v problémech. Jsme malý stát ve střední Evropě, naše pozice není příliš bezpečná. Máme také problémy s ekologií, bojíme se o své zdraví. Máme také i různé problémy ve svých rodinách a někdy žijeme i v depresích. Co do těchto otázek skutečně může přinést křesťanství? Žijeme dnes ve světě, který je plný násilí a brutality. S násilím se setkáváme téměř všude. Nejen na ulici, ale také i ve sdělovacích prostředcích,
Co může v těchto otázkách nám povědět křesťanská víra? Může vůbec reagovat na potřeby lidí? Ještě nikdy nebylo zřejmě v naší společnosti tolik zábavných podniků. Vidíme je všude kolem sebe. Ale zdá se, že neubylo nešťastných lidí. Možná právě naopak. Může nám dát na základní lidské otázky odpověď křesťanství? Podívejme se, co si o tom myslí lidé. Jaký si myslíte, že má v současném světě význam křesťanství? No, ve světě asi velký, ale u nás nevím, no. A pro vás osobně? Pro mě zase tak velký význam nemá. Myslím, že má. Ovšem otázka je, že centrální Evropa je příliš diferencovaná křesťanský, že otázka je každého vlastní svědomí a to není tak, je to každého osobní věc. Pro někoho asi ano. A pro vás? Pro mě ne. Děkuju. Nemá, poněvadž já už nemám daleko do toho, víte, mě je 82, tak já už nemám daleko, tak já to musím proto, jak to jde. No, bohužel mělo mi být, ale tyhle mladí tomu nevěřejí. A tak, když jdu do kostela, tak bohužel jsou tam jenom starší lidi. Víceméně všechny tyhle hnutí mají určitý význam, protože vypadá to, že bude nadcházet epocha znova duševní, nějaký obrody a veškerý tyhle hnutí, ať se jmenují jakkoliv, tak určitě budou hrát svoji roli. Pro mě má velký význam, protože jsem pro víru v Boha 25 let trpěla a budou mi teprve dělat rehabilitaci. Za to mám ráda našeho pana prezidenta a všechny, že teď ty věřící lidi už netrpí. Lidé v naší společnosti mají celou řadu problémů. O některých problémech všichni dobře víme. Jiné bývají spíše skryté, ale o nic méně důležité. Doléhá na nás i krize identity. Odkud pocházím? Co je smyslem mého života? Kam z tohoto světa půjdu? Samozřejmě, že lidská společnost stále nabízí různá řešení problémů a závažných otázek života. Častým se stává útěk do materialismu a otročení penězům. Člověk utíká také do různých náhražkových forem skutečného života. Utíká někdy sám před sebou a vymýšlí různá potěšení života. Častým útěkem před realitou je útěk do alkoholu a drog. Také sexuální nevázanost a různé experimenty v této oblasti jsou typickým útěkem před zodpovědností. Racionalismem a technikou duchovně vyprahlého člověka láká okultismus a záhrobí. Probouzí se různé staré kulty a magie. Někteří se vrhají do politiky a vybíjejí tam svou agresivitu a hněv. Ale žádný z těchto experimentů nemůže skutečně uspokojit hlad lidské duše. Umělé náhražky mohou působit jen jako sedativa. Mohou jen zmírňovat skutečnou vyprahlost a prázdnotu člověka. Nemohou ale skutečně řešit základní problémy lidské existence. Co tedy vlastně nabízí křesťanská víra? V čem může zasáhnout a pomoci v našem moderním světě? Za prvé, křesťanská víra nám dává odpověď po smyslu lidského života a po původu lidského života. Proč tady vůbec na této zemi jsme? Já vím, že v minulých letech jsme byli vyučováni státní ideologií, jen to jedno jediné řešení. A to byla evoluce, že člověk se tady objevil jako výsledek nějakých procesů slepého osudu. Ale to zrovna neovlivní příliš náš přístup k životu a naše morální a životní hodnoty. Díky Bohu za to, když člověk může věřit, že Bůh je stvořitelem vesmíru, že on stvořil člověka. Nemůžeme dokázat ani evoluci, ale nemůžeme dokázat ani víru ve stvoření. Ale je úžasné, když člověk může věřit, že Bůh skutečně přinesl řešení pro lidský život, že má také s člověkem i svůj plán a je úžasné tento plán objevit.
Křesťanství mi také dává odpověď i na to, co se stalo s člověkem, co se stalo s jeho přirozeností. Největšími lidskými problémy nejsou problémy politické nebo ekonomické. Největšími problémy jsou problémy morální, vnitřní. Člověk se zmítá ve všelijaké chtivosti, v agresivitě, ve hněvu, v závisti. S člověkem se stalo něco uvnitř, jeho hříchem. My jsme hříšníky nejenom svou porušenou přirozeností, ale také i tím, že se pod to denně podepisujeme. Křesťanská víra je skutečně řešením lidského života. Pán Bůh poslal svého syna Ježíše Krista na tento svět, aby svět zachránil. Naše viny jsou příliš veliké na to, abychom je odčinili sami. Proto Ježíš obětoval svůj svatý, čistý, dokonalý život. Proto jeho veliká oběť, aby nám mohlo být odpuštěno, abychom mohli být smířeni s Bohem. Ale Bůh poslal také i Ducha Svatého na tento svět, aby člověk už tady na zemi mohl žít novým životem, radostným životem, aby mohl mít naději. A právě z tohoto důvodu je křesťanská víra skutečně komplexním řešením lidského života. Je 10 hodin. Nedělní ráno přivedlo do modlitebny církve bratrské v Soukenické ulici, stejně jako do desítek dalších pražských kostelů, zástupy věřících. Lidé různých věků, životních stylů i názorů přišli společně načerpat sílu z pramene živé vody, z Božího slova. Několik z nich vám teď představíme. Jsou to lidé, jejich životy byly vírou zcela proměněny. Pavel Surma pochází z Moravy a nyní studuje v Evangelikálním teologickém semináři v Praze. Když jsem se asi před 2 lety poprvé setkal s křesťany, bral jsem drogy a svět kolem mě mi byl lhostejný. No a oni mi řekli, že můj život má smysl, že Bůh má pro mě plán, že má plán pro můj život a že mě velmi miluje. A já jsem tomu nechtěl věřit, tak jsem si myslel, že se mi dělají srandu. Ale viděl jsem na jejich životech, na jejich chování, že asi na tom něco bude, protože oni byli úplně jiní, než jsem byl já. A tak jsem se o to začal trošku zajímat. Začal jsem se zajímat o to, co mi chtějí říct. A oni mi řekli, že Bůh mě miluje a že chce, abych žil plný život. A já jsem uvěřil této zvěsti, uvěřil jsem tomu, že Ježíš Kristus zemřel za mé hříchy, za mě. A tak jsem vydal svůj život Ježíši Kristu. Když jsem uvěřil, tak jsem měl plno otázek, které jsem si chtěl zodpovědět a tomu mi pomáhá Boží slovo. Já jsem rád, že Bůh má o mě zájem a tak se chci chovat tak, jak chce Bůh. On mě vede a pomáhá mi řešit různé životní situace, v kterých bych se jako nevěřící člověk choval úplně jinak. Pomohl mi zbavit se drog a ukazuje mi další cestu mým životem. Já nyní mám cíl svého života, a to je následovat Ježíše Krista. Jana Bartošová přišla ke křesťanské víře ze sekty Svědků Jehovových.
Dnes je rovněž studentkou Evangelikálního teologického semináře v Praze. Před 2 lety jsem se přihlásila na kurz angličtiny k jednomu misionáři a on mě tehdy poprvé zvěstoval o boží lásce, o bezpodmínečné lásce, že Bůh lidi miluje, aniž si to zaslouží. A když jsem na jeho chování viděla, jaký má úžasně laskavý a přátelský vztah k ostatním lidem, začalo jsem o křesťanském Bohu vážně uvažovat. A to byl podnět, proč jsem nakonec odešla od svědků Jehovových po 12 letech. Odevzdala jsem Bohu svůj život a od té doby cítím ve svém srdci skutečně hluboký pokoj. A taky musím říct, že když vstupuju do zkoušek, o kterých nevím, jak dopadnou, mám jistotu, že Bůh má ve svých rukou, že nemusím mít kontrolu nad svým životem. A taky cítím, že Boha uctívám na základě lásky a ne na základě strachu z trestu. René Groman se stal křesťanem teprve nedávno. Než přijal Boha do svého srdce, byl jeho život velmi rušný. Bohatství tohoto světa měl nadbytek a nakonec ho jeho styl života přivedl ke konfliktu se zákonem. Plány na útěk do zahraničí ale změnila víra a on se nyní chystá nastoupit trest v nápravném zařízení. Že prostě vím, že Pán Bůh mě má rád a že mě změnil úplně celý život, že prostě je teďka stále se mnou v každý chvilce teďka, v každém mým přemýšlení o tom, jestli mám prostě pokračovat dál v tomhle nebo ne, ale vím, že prostě je to poslední, co jsem vlastně mohl v tomhle životě vlastně dosáhnout. To je asi tak všechno. Karolína Tomková pracuje v organizaci poskytující pomoc lidem bez domova. Její život byl před 3 lety od základů změněn přijetím víry. Když mi bylo 17 let, tak jsem měla v životě hodně velký problém. Byla jsem závislá na drogách a na alkoholu. Měla jsem velký deprese, hledala jsem smysl života naprosto marně. A žádný člověk mi nemohl pomoct a já jsem si nemohla pomoct. A tak jsem přemýšlela o tom, jestli je nějaký Bůh a jestli by mi mohl pomoci. Když jsem začala mluvit k Bohu, tak mi Bůh začal odpovídat a když jsem začala hledat Boha, tak jsem poznala, že Bůh je, že se jmenuje Ježíš, že byl pro mě ukřižovaný a pro mě vzkříšený a že on je pro mě jediná naděje a jediná pomoc. Začala jsem se modlit a volat k Bohu o pomoc a on mi začal odpovídat tím, že mě vysvobodil z alkoholu a z drog a tím, že mi dal světlo do života, že mi dal lásku, že mi dal milost a že mi dal naplnění. Bůh ze mě udělal nový stvoření a všechno v mém životě bylo nový. Stala se fantastická věc, že jsem najednou byla svobodná. Už jsem nemusela brát drogy, už jsem nemusela kouřit, už jsem nemusela pít alkohol. A mohla jsem se radovat z Boha, ze spasení. Už jsem mohla spát bez prášku na spaní a už jsem mohla žít bez prášku proti depresím. A změnil jsem můj postoj k rodičům a ke všem lidem. Místo nenávisti jsem najednou mohla cítit lásku. Změnily se všechny moje životní hodnoty a prostě se změnilo úplně všechno. Život křesťana na tomto hříchem pošpiněném světě není snadný. Ale určitě nikdo z těch, kteří tento život poznali, by ho nechtěli ztratit nebo dokonce vyměnit za něco jiného. Na Kristově poselství je úžasné to, že není určeno jenom pro nějakou vybranou elitní skupinu lidí. Není to poselství, které by bylo určeno jen pro staré nebo jen pro mladé či pro nějakou národnostní skupinu. Ale je to poselství, které je určeno všem lidem. A je úžasné, když člověk toto poselství může přijmout. Byla by veliká škoda a v důsledku dokonce i tragédie nechat toto poselství
nevyužito.